Maminko! Mamičko, moje, ahoj! Půjdem si to pohádek. Už takhle jim spolíčko. Mým spolíček jezinka. Zelený kartice. Opravdu s obrovskýma barolohama. Černovlasy zlatovlásce. A babička mě naučila skákat gumu. No, že vážně, babička umí skákat gumu. No, jistě, a já umím ručkovat koleně. Chcete to vidět? Berte si, určitě jste hladový. Ne, já bych si něco dal. Ty jsi před chvilkou snídal. Ne, hele, Pece, dáme si na přivítanou, co říkáš? A nedáme. A kde jsou všichni? No, oni něco zařizujou na poslední chvíli. Jo. Já mám všechno hotové. I zabalený. Je, maminko, pojď, já tě něco ukážu. No, ano. Napsala jsem ještě jeden dopis Ježíškovi, v tom prvním jsem se přála, abyste přiletěli. Jenomže to mi splnil už dneska, no. Tak doufám, že mi ještě něco přinese, protože tady totiž nemají Santa Clause.